krásný den, dneska je středa, Salmín si už je líp, ještě jako musím oplachnout. Poležení od neděle, nebo skoro vlastně od soboty, teďka jdeme nakoupit, že? Těšíš se do obchodu? Ještě to nebavilo, že už bylo těžké udržet a tak, horečku už nemá. Kašel už vykašlává, no a akorát oči se jí lepí ještě pořád ráno, že? Vždycky, jak je zavřena delší dobu, tak si jí to přilepí. Ale tak na to má ty kapky a tak, takže to... Kapky. No, kapky. Takže to jsme věděli, jasně, že to nebude tak hned. Akorát mi to se dá trošku na hlasivky. Takže bereme, bereme syrupy a tak a uvidíme, za jak dlouho to bude lepší. Tak rozhodla jsem se, že natočíme takový běžný vlog zase z nějakých dnů, co děláme, když bude něco zajímavějšího, nebo když budu dělat... nebo když budeme dělat něco, co neděláme normálně a tak, tak to třeba natočím. Nebo uvidíme, no. Holky. Jsme v Pepku a holky si vybrali miminko, že? Ty tež? Ne, počkej, než vyjdeme, sami nech to tam. Holí, to se tam ještě dělo. Bají. A dělím, no. Miminko, další miminko. Miminkové, já potřebuji tady takové kraviny. Pojď už jdeme, Lali, stejně. Máte miminko vysazené? No pojď to tam, dej to tam. No dej to tam. Nebo já. Ne, ona říkala. Dej to tam. Dej tam ten penízek. A zmačkni si to zelené, ten start. No ne, to červené, tam to. No a jiný si to trošku velká. Podívej se. Máme jít do Globusu pro nějaké jídlo. Ještě jsem si tam koupila pár věcí. Tady po dezinfekce, teď po té nemoci, teď do ty domičky a tak. Ale na toto to jsem zvědavá, tak poskladám. Chtěla jsem si teda tady do rohu. Do rohu místo toho soda streamu, protože ho teď moc nepoužíváme. A ještě takové cukle krásné tam byly. Ještě tam byly v takové modré, ale ty v ten byl taková šedomodrá, ale ty byly malé. Už ta 41 je tak jako, tak no. No, na jsme tak vědličky, tak a na to se těším. No, tak jsem si to tady dala tak, prášky ty mám v ruce, ale jakože do zbytku, na zbytek budu muset nakoupit ještě nějaké věci, nějaké ty dozičky a tak, teď jsem doma nic neměla. Tady káva, cukr, toto budu muset umýt. No a něco dokoupit, ať to trošku vypadá líp. Ale jako jinak si myslím, že celkem dobré. Tak a holky mají dneska rajskou, Salmínka teda teď usla. Lenka má rajskou. No a doufám, že Salmínka bude jíst, že? Po 4 dnech už by mohla něco trochu. Ona jenom na rohlíkách a tak. Tak dobrou chuť. Salmínka to spínkla hezky. Bubeček. To byla úplně unavená z toho obchodu. Tak usla hodně rychle. Už jsem taky po obědě, jsem jako pořád ještě spí, jedu uklízet, chtěla jsem mít okna, pak jsem chtěla odpoledne uklidit to auto, protože to tam je mrník. To tam je mrník. No a tak, co jdeš ukázat? Tak pojď sem, pojď to ukázat. Budeňka tady vozí panenky, já mám miminka. No opeš, tady. Miminka, to ona si ráda kupuje v tom balíčku, nebo v čem to je? Ty z Pepku, že? Tam. Z Pepka. Tady takové miminko malé. Tady jsou štěrutné. Tady to se mi líbí. To je teplo, ten písaček. On vozí takovou dlouhou šedňurku a za to se navozí. Je, že? Lady. Mamka sehná dokonce ještě ruskou zmrzlinu. Aj, ruskou. Tady, i s napisem normálně ruským. Tomu člověk neuvěří už. Už je sama ukrajinská a smetanová a tak. Tak si pochutnej asi na poslední ruské v životě. Neodbolí mi to tady. Teď ještě je Salmínka taková protivná po té nemoci, nebo ona je ještě pořád taková trochu nemocná. I začala nosit plenku. Že si začala nosit plenečku. No, to nemusíš ukazovat. Bude se jí nechce na nočník, párkrát se počvírala, tak jsem říkala, tak nebudeme trapit, že? A dáme plenečku. Tak hrajeme hru. Budeš to bourat? A máš ty lopatičky? Ne.
Ty nemáš ani ty lopatičky? No. To musíme najít, tak to budeš prstičkem bourat, tu kočičku. To se dá kočka a... Pardon, nemám hlas. A bude se to bourat, že? Cihlička po cihličce, až to zhodí tu kočičku. Že? No kdo ji zhodí? Ty nebo já? Mamka. Mamka ji zhodí tu kočičku. Už se ti to nějak bortí? Ne. No honem? No. Kočička spadla. Salmínce spadla Mínka. Tak to Salmínka prohrála. Auto. Zahrajeme ještě jednou? Jo. Dobře, tak placem. A jdeme. No jasně, jdu pastelkou, mi propíchni ruku. Ok, jdeme ještě jednou. A pak jdu uklízet dále. Jo? Víčko. Kde je to auto pouklizené? No, jako nezložím ani já, netočím. To netoč, to je pravda. To je celé ani já, protože jsem přišla ohlas, tak se teď pouklizíš sám. Ohlas. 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 To je helium, jak vyšíte. Helium, no. A jo. Saminko, a co ty? Zítra ho pouklizím. Nohy. Že? Nohy. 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 Tak nejdeš ho pouklizet ty? Co to teda opusekala? No, nemůžu. Bo by se spálila. Věš? Co ty, bubžátko? Ty jsi nemocná, že? Tak, krásný den. Je další den. Já už jsem úplně definitivně přišla o hlas. Nemůžu pořádně mluvit. Sedí mi to šíleně na hlasivkách. Sedí mi to, hej, sedí mi to úplně na hlasivka, kdyby měl někdo rady, jak se rychle vrátit k tomu, aby směl zpátky hlas, tak by to bylo super. No a teď k tomu, co se nestalo ještě. Marcel jel do obchodu, nechali jsme otevřené střešní okno v kuchyni a řekl, co se stalo? Tak tu vletěl. Střešním oknem nám tu vletěl, uh-huh. Tak. Lali tam šla do pokojíčku. Lali si šla zrovna pro pití. A mamko, tu je pták. Tak se tu zavřeli. A čekáme na Marcela, než se vrátí z obchodu, protože to je to poslední, na co bych teď měla sílu. Ještě si měla jsem tady nahánět ptáka po celé. Tak doufám, že máte hezčí den než aspoň já. Holky ho mají dobrý, zábavu. Já doufám, že to zítra už bude lepší. Tak, ahoj. Budeme rádi za odběr a like. Jo, jo. Ahoj. Ahoj.